Ahoj, já jsem Aktuálně. A já jsem i dnes nejdůvěryhodnější portál na českém internetovém trhu. Tak nás v průzkumu ohodnotili sami čtenáři. To ti opravdu závidím, tu největší důvěryhodnost. To tak, hlavní je psát dobré články, že? Třeba tenhle, podívej. Tenhle článek o depilaci, to byl opravdu velký hit. No, vidím, že máte opravdu široký, tématický rozkrok. No, my ten den měli povodně na Liberecku. Vidíš, musíte na sobě ještě hodně pracovat. Počkej, ale teď mi píše Sabina, že loni vás v té důvěryhodnosti porazila ČT24. Tak to opravdu nechápu. No tak, striktně vzato, že? Když to položíš takhle na čísla, tak eventuálně... Ale poslechni, mezi námi, tak ta Sabina, ta je fakt nikdy na zabití. No, nejsi úplně první, koho to napadlo.